Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videu se podíváme na jeden takový docela, řekl bych až vzácný prémiový tank, který se dá minimálně docela velmi špatně získat. A to na stroj Shinobi, pětkový prémia, který vydělává neskutečný množství kreditů. Na mém e-shopu touchgear.cz můžete až do štědrého dne využít speciální akci na návleky nebo popsokety Touchgear. Zaplatíte jedny a druhé dostanete od Ježíška zdarma. Návleky skvěle využijete pro spocené prsty při hraní a popsokety zase naopak pro větší kontrolu vašeho zařízení. Rovněž se dá použít jako stojánek na telefon. Touchgear.cz, první český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Jenom bych se vám chtěl ještě v rychlosti poděkovat za opravdu obrovský zájem na e-shopu. Vidíme, že vás 1 plus 1 zdarma akce docela baví, ale tak koho ne. Takže kdybyste měli zájem ještě koupit až do 24. prosince, máte čas, odkaz v popisu. A teďka už se podíváme na Shinobiho. Shinobi, neboli Chinukai, je to v podstatě derivát klasického japonského Chinu, který je na 5. týru v Tech 3 v linii na STBáka. A jako ty tanky nemají moc velký rozdíl. Největší rozdíl dřív byl, že měl Chinukai menší depresi. Chinukai totiž nemá 10 stupňů deprese jako Chinu, má jenom 6. Což není úplně nějak hodně. Na druhou stranu ten Chinukai dostal za ty roky nějaký buff, nějaký buffy rychlosti, pohyblivosti. Chinukai má maximálku 45, podobně jako Chinu. Tím pádem ty rozdíly mezi těma tankama se tak nějak vyrovnaly. Dřív se dalo říct, že je lepší ten Chinu, teďka už asi se dá jako s čistým, s klidným svědomím říct, že ten Chinukai. A má taky ještě ten Chinukai jednu speciální vlastnost a to je, že vydělává neskutečné množství kreditů. Je to v podstatě po Angry Connorovi, což je britský pětkový stíhač. Je to tank s druhým největším koeficientem na výdělky. Opravdu vydělává hrozný množství kreditů. Ukážeme si potom, dáme si dva nebo tři naživo komentovaný replay, respektive bitvy. A uvidíte, jako jak strašně vydělává. Je zajímavý, jako kolik fakt kreditů jste schopni vydělat s týrem 5. Jak se ten tank dá vlastně získat? No, máme tady oferku za 10 000 goldů. Dopředu říkám, 10 000 goldů za pětkovej prémiák je opravdu hodně moc. Jako je to, bez diskuze, to je jeden jako z nejdražších poměr týr výkon tanků ve hře. Ale, nutno podotknout, že to je fakt jako punchmakerská záležitost. Tenhle ten tank jednu dobu přidalo VGčko i do Tech 3 za goldy. Když ještě byly v Tech 3 prémiáky a šel chviličku koupit a potom VGčko natvrdo jakože udělalo ve hře bug, aby koupit nešel, protože ten tank měl právě hrozně vysoký příjem kreditů a tím pádem každý hráč si mohl koupit za 2,5 tisíce goldů tenhle tank v Tech 3 a vydělávat neskutečné kredity. Takže VGčko pak z toho shopu odstranilo a dá si získat v podstatě jenom výjimečně. V balíčku je teda tank, legendárka Shinobi, která vypadá opravdu jako luxusně, já miluji jako japonskou tématiku, takže vypadá to fakt krásně. No, na boku věže takhle shurikeny, kombinace šedý, červený, bílý, fakt moc hezký. Blizzard 25 násobků, plný vybavení a stání v garáži. Pokud byste jako nechtěli dávat 10 000 goldů, máte možnost si koupit bedničku za 129 korun. Ze který vám může padnout buď tank, anebo 2,5 tisíce goldů. Šance na drop toho tanku je 20%, šance na drop goldu 80%, takže buď vám padnou goldy nebo tank. Takže můžete zkoušet tady ty bedničky, třeba budete mít štěstí, můžete mít toho Chinuka za 129 korun. Ne za tu full částku těch 10 tisíc. Co se teda vybavení týče, to nějak tady takhle vidíte, mám tady nabiják, mám tady kompresor, protože obecně náboje na loutírech lítají dost pomalu. Wordstab, obranný systém plus montáž, nástroje na dohled, lepší akcelerátor a tady by se měl mít systém doručení doplňků. Munice, standardní APčka, goldový APčka s penetrací 124 u standardní munice, 155 u goldový. Nějak takovýhle setup. Máte docela pěkný héčka s penetrací nějaký 38, jestli se nepletu. Takže vozit nějaký héčka není rozhodně žádný problém, protože na lootýrech se najde dost tanků, který můžete úplně bez problémů párat héčkama. Gameplay tady toho tanku si ukážeme asi v bitvě, nebudeme to dál zdržovat, určitě všichni chcete vidět ten tank nějak performovat na bojišti. Zapneme boostry na kredity, protože proč ne. A jdeme na to.
Jak tenhle ten stroj hrát? Obecně máte docela slušný ten gun mantlet. Ten mantlet dokáže něco odsinkat, jinak jste v podstatě vodotěsný papír. Jste klasický Japonec, krabicoidní, to znamená do boku je potřeba si dát pozor, můžu do vás teoreticky probít hečka, takže na to určitě bacha. Ale pokud budete držet nějakou tu hold-down pozici, využívat těch 6 stupňů deprese, což není nějak ultra moc, ale dá se s tím hrát, tak uvidíte, že s tím chinookem jde zahrát docela pěkně. Tak máme tady Shielded, což je teďka novej subscription tank, který teda dohrál ze strany enemy týmu. A já tady můžu takhle dávat ránu za ránu hezky z toho hold-downu. Co se přesnosti dělá, vidíte, že když doměříte, tak ten kruh není úplně zas tak obrovský. Jste docela schopný trefovat i weak spoty, což je určitě hodně příjemný. Tady se nabiju golda, protože jsem dostal tuhle tu ránu. Koukám, že úplně celý matchmaking plnej shielded T34 a tady je krásně vidět, že mi chybí deprese. Chybíme deprese, těch 6 stupňů prostě není úplně dostatečný. Je to docela velký drawback, jako Japonci se obecně vyznačují tím, že mají dobrý gun deprese. A teď jsem se dostal do dost nepříjemné pozice, kde já jsem v crossfireu v podstatě odevšud. Potřebuji si nějak zacouvat, protože nechci ještě rozhodně umřít. Tak, ta shield dělá chybu. Stanu tady v coveru a zkusím teda sesekat tady tu shielded, dopnu jí. A budu pokračovat asi tady na týhletý shielded. Už jsem na dvě rány. Na dvě rány od děla, co dává 160. Na to si musím dát pozor. Tady je zase vidět, bohužel, nedostatek tý gun deprese. To sklopení někde jako dokáže fakt potrápit. Rozdíl mezi 10 a 6 stupněma je jako propastný. Bych si dovolil říct. No a teď jsem na ránu, takže musím hrát opatrně. Neknu tady pozičku. A ránu. OK, tato rána. RNG. Tak, nabiju si golda pro jistotu. Zkusím tady killshot na toho Churchilla, možná. Já zkusím hečko. Škoda. To by jsem chtěl asi moc, že? Bohužel, asi nebudu tady ty rány zkoušet. Hrozně nespolehlivý. No tady zkusím si tak každopádně hečko do toho laga. Nevadí, je to kill. No a můžu to asi opatrně posunout dál. Musím si ještě dát pozor na toho hecera. Ten hecer by mě mohl one-tapnout. Hezky. High roll na killshot, to se vždycky hodí. Hecer tamhle a Churchill taky, takže už může do města. 3 kill, nějakých 13 damage, v podstatě je průměrná bitva na 5, dá se říct. A uvidíte, že s těma fialovými boostrama na kredity budu nějakých 80-90 plusů. Se myslím jako úplně s přehledem. Pokud se mi tady povedou ještě ty 2 killy teoreticky, což není úplně vyloučitelný. Bohužel, špatná rána. Ten válečník by tomu samozřejmě ještě pomohl, protože víme tak od minulého peče válečník a plus dalšíma medailema ještě přidává kredity. By ještě mohlo pomoct vývaru, co je schopný tady ten tank vyvařit. A no, formalitka. Churchill dohrál, takže první bitva válečník, byl tam nějaký damage. Ten tank je takový jakože ničím nějak ultra zajímavý. Jako jediná věc, která vás na něm vysloveně asi bude štvát, je to sklupení toho dělá. To jste viděli tady v této bitvě, že jsem na to trpěl v podstatě všude. Jinak ten tank, v podstatě každá jeho vlastnost je víceméně v pohodě a opravdu to největší lákadlo, vidíte, že ty kredity 92 tisíc, respektive 74. Což je jako na tier 5 úplně nádherný výsledek. Dám si ještě jednu bitvu. Zkusím dát trošičku lepší performance, bylo by cool, kdybych teďka měl trošku smůlu a hra mě mečla do šestek, ať vám ukážu taky, přesně tak, ať vám taky ukážu trošku nějak míň příhodný matchmaking, řekněme. A třeba taková jako KV2, tak mě může jako na jedničku poslat do garáže. A třeba takovýho Magnuse budu mít docela problém probíjet, si myslím. No jsou to pětky. Že bych byl nějak úplně jako
Panoušek gameplay týru 5 to ne. Když jako úplně nevím, kam se rozjet, nevím úplně, jak na tomhle týru ty bitvy probíhají. Ale zkusím se rozjet sem pravděpodobně do toho keře, ale tam nebudu mít deprese podle mě. Tak jenom jsem ke kepu. Jsem k tý zítce. Tyhle těch míst. No vidíte, že na ten mantlet, můžeme se podívat, jak mě bouncnul. Na vršek mantletu, to je přesně to místo, o kterém jsem mluvil, že tam ten armor aspoň trošičku nějak existuje. Brdovka by teďka mohla klipnout toho Magnuse, což by určitě pomohlo. Au. Klučina má alfu, to nebude úplně příjemný tohleto. Přítá té 34 tamhle zezadu. Vykřičníček vždycky potěší a pokusím se teďka dát pár ran do té 34. Ale byl pravděpodobně blindshot. Jo, vidíte, že to dělo, jste schopný trefat weak spoty, gun handling na tier 5, což jako na tieru 5 obecně ty děla nejsou nějak úplně zázračný, není vůbec špatný. I proti šestkám, který třeba jsou trošku tvrdší. Jestli nějaká třeba ta 34, kde by ten mantle 2, že mohl bouncovat, tak schopný trefit. Názorně ukázal. Tak tady jsem měl štěstí, tady jako jsem mohl umřít docela na dno. Teďko je dlouho nabíjet, takže tady zadarmo pro mě nějaký rány. KVS-ko vystřelný, teď nabíjí 20, nebo jo, má to takový dělo dobře. No teď si zajedu, protože ta KVS-ka už bude mít touhle dobu nabito. Musím si tady najít úhel na to KVS-ko. To možná mohl zkusit goldem. Ta naše KV2 spotne tu jejich. Bylo by fajn si dát ránu do toho Hellcata, ať je na ránu. Pro, pecka. KV2 na mě nekouká, takže můžu proměnit ránu. To neseberu, ale seberu si ještě ránu s trochou štěstí, takže to bylo unlucky a to jsem střílil goldový APčka, nic jsem se toho nějak nevšiml. Dobře. Tohle byla špatná rána, ta první byla RNG, tohle byla špatná rána. Bohužel. Tadyhle jsem mohl trošičku líp mířit, byl by tam ještě kill, ale... Prostě úplně normálně v pohodě, příjemně hratelný tank. Ty kredity jsou prostě, ale jako naprosto brutální na tomhle tom tanku. Pokud třeba tenhle ten tank je úplně skvělý pro někoho, kdo prostě nějak z principu nebo z nějakého důvodu nemá třeba rád vyšší týry, nebo mu nevyhovují vyšší týry, nebo prostě jenom chce nějak třeba nevím, po nějaký desítkový sešně si dát pár odreagovacích bitev, vydělat nějaký kredit, tak tenhle ten tank je rozhodně naprosto perfektní pro tady ty účely. Dáme si, že jednu třetí bitvu, ty dvě zatím, jedna byla taková jako ta první taková průměrná, ta druhá taková trošku lepší. A tak uvidíme, jestli se nám podaří pulapnout ještě nějakou lepší hru. Jestli nás ten matchmaking pustí do bitvy. A to je jako v Q 96 pětek, což je hodně pětek. Do pětek dokonce. Na co ještě čekáme? Na co ještě čekáme, když je prostě v Q 100 pětek. 32 šestek. To by se složilo hodně bitev. Ale tak, tohle to už je fakt takový trošku napováženou, ne? Klapnu znova Q. Ty loading timey jsou poslední novou fakt nějak až jako moc dlouhý. Jako moc tomu nerozumím upřímně. Je tam 95. 90 děleno 14, což je z hlavy, já nevím, nějakých prostě... 6 bitev by se jenom z těch tanků v té pětkový Q, který tam byl jako složil, ale nevadí. Konečně jsme se po 2 minutách teda loadli a já jsou to teda zase šestky, máme proti sobě šestkový lighty. To reálně nebude úplně příjemný. Máme hodně medek, já bych zkusil hrát asi medkovej flank.
zásadě proč ne. Budu tam trošku trpět na depresi, ale jdou tam mají trouny plošky, kde s tu depresí poradím. Taky by bylo fajn, kdyby mi můj tým měl pomoct. Mě jde teda jenom ten Hellcat. Náš čefí AFK. Asi pojedu za tím Hellcatem tady vlevo. Můžu tu hrát Haldown. Potkáme tu určitě nějakého enemáka. Ta pohyblivost do toho kopce, ta pohyblivost je taková diskutabilní, jakože nejste určitě žádný super rychlík. Na druhou stranu ta pohyblivost neurazí, je to takový, že not bad, not terrible bych řekl. Tady si musím pozor na to VKčko. Bude hodně otravný. A to se měl chybí. No tak a hold. Přesně tohle to se stane, pokud si najedete někam do nějaký hloupý pozice, kde vás prostě sezekají. Nemáte žádný armor, jste krabicoidní. Takže je docela i pěkná ukázka, jak nehrát Shinobiho. Takže s tímhletím failem na konci tady to video teda asi pomalu ukončím. Ve zkratce, nebo spíš závěrem. Tank velmi zajímavý, cena velmi vysoká, ale je potřeba brát v potaz, že to je opravdu jako sběratelský piece a rozhodně není pro každýho. Ale pro ty fajnšmekery, kteří jsou schopní si za ně připlatit, ten tank rozhodně neurazí. Rozhodně, dle mýho je to lepší investice než třeba do Lidl Mishna. Takže tak. Dobrý, já vám teda moc krát děkuju, že jste koukali, můžete mi do komentářů napsat, pokud máte, nebo jestli koupíte Shinobiho, jak jste s ním spokojen, jak se s ním vám hraje, atd. Pokud vám video líbilo, budu rád za polec hore, děkuju vám moc krát za 8200 subs, což je naprosto jako krásné číslo, zase po návratu z pauzy ten kanál začíná růst, což je moc fajn, takže za to vám moc krát děkuju. A nezapomeňte se podívat do popisu, jsou tam všechny potřebné odkazy na socials, na touch gear, takže to určitě čekněte. A vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. Děkuju vám moc krát za sledování a zatím ahoj.